Vítám vás, jsem Jaromír Boslák a také dnes je tu se mnou Petr Svěcený. Díky, Míro, dnes nás čeká skvělý zápas. Tak, jdeme na to. Škoda takové ztráty, protože zákrok to byl jinak skvělý. Obránce si poradil, takže míč je v jeho moci. Kalabiška, obranná činnost za 1, zpracování míče nedostatečně. Vynikající šance, takhle si to určitě nepředstavoval. Chtělo to přesněji trefit balón. Horvát, Rajtoral, Petržela, Kolář. Obránce mu balón prostě vyfoukl. Dnes skórují jako první. Důležité bylo, že dokázal poslat míč po zemi a navíc do místa, kde už brankář nedokázal zasáhnout. Krásná ukázka individuálních dovedností, precizní zpracování, uvolnění a klinicky přesná rána do dolního rohu. Není co řešit. Rezek. Dobrý pokus, tentokrát už golmana nepřelstil. Inkasovaný gól byl pro brankáře zkušeností, která mu teď pomohla. Kolář. Rezek. Rozhodčí zastavuje hru a nařizuje volný přímý kop. Už si bere míč k vazování. Rajtoral. Petržela. Adresátem centru je překvapivě obránce. Michálek. Rabušic. Došek. Rajtoral. Tenhle míč spoluhráče nenajde. Hráči s balónem nedal nejmenší šanci. Neodolal tlaku obránce a přišel o míč. Nadějná situace, výstavní rána. Trousil. Přihrávka neprošla přes bránícího hráče. Hudec, Polák, Dostálek. Překonává obranu a postupuje sám. Rozbíhá se ke střele. Gol! České střílejí s opravdovou chutí. I po druhé si dokázal najít dobrou pozici ke střele a stejně jako v prvním případě nezaváhal. To byla v jeho podání fotbalová poezie. Nejprve skvělý únik, pak oklamání obránce a nakonec překrásná střela, která končí v síti. Dnešní utkání zcela ovládli. Tohle byla skvělá technická prácička. Horvát. Zkusí to, poradil si výborně a navíc nedovolil další komplikace. Došek. Míč je v zámezí, bude se vazovat. Může centrovat. 16 se snáší centr. Dobrá možnost. No, ale nedokázal zamířit přesně. Navrátil. Rajtoral. Horvát. Petržela. Kolář. Obchází obránce.
Chystá se ke střele, vyrazil, ale pořád se ještě hraje. Chystají se k rozehrávce rohového kopu. Právě nám předvedl něco ze své čarovné zahrádky. Našel ho pěkným pasem. Bude to rána? Vyrazil, ale balon nemá pod kontrolou. Přihrávka se stala kořistí bránícího hráče. Špatným bráněním mu teď umožnil se uvolnit. Centr a bude z toho co? Obrana odvrací. Vybojoval míč kvalitním zákrokem. Petr Žela. Dalekonosná rána byla sice dobře umístěná, ale celou dobu ji viděl a pohlídal si ji. Připravují se na roh. Zajímavě to zkusil. Rozvlní síť, střela hlavou. Rabušic. Horváth. Přihrávku zachytil bránící hráč. Krepák. To je spíš takový projev nevíry v sebe sama. Míč už je mimo. Odkop. Skvělé vystihnutí přihrávky. Petr Žela. Jeho pokus šel přímo do rukou golmana. Jiráček. Jak si asi tedy povedou při tomto volném přímém kopu. Snaží se soupeře zaskočit rychlou rozehrávkou. Výborně okradl soupeře o balon, ale nedokázal ho zpracovat. Tedy myslím míč. Další pokus o střelu v jeho podání. Jeden zápis na listině střelců mu asi nestačí. Kolář. Získal míč ve vlastním vápně. Dostálek. Kalabiška. Jeho pas zachytila obrana. Jiráček. A tam mu nabíhá spoluhráč. Hráč hodí míč do hry. Břížďal. Dalekonosná střela končí jen v jeho rukavicích. Prvních 40 metrů právě skončilo. Jaký je poločasový výsledek, můžete poznat z výrazů hráčů. Je to velký rozdíl, zatímco oni si zápas i s fanoušky vychutnávají, tak soupeř se děsí toho, že by podobné tempo zvyšování skóre mohlo pokračovat i ve druhé půli. To je tutovka a to bude rohový kop. Blokovaná rána. Střelu vytáhl špičkami prstů. Jiráček. Dostálek. Rabušic. Míče v moci bránícího hráče. Kolář. Malá ukázka brazilského stylu. Útok teď zastavil výborný zákrok. Kolář, jeho poslední výkony jsou to nejvyšší měřítko. Centra si pokryl obránce. Hra pokračuje. Míč odebrali obránci. Polák. Při hrávce se do cesty postavil bránící hráč.
No co se to děje? Vydává se mimo 16 a zapojuje se do hry. Poněkud šílené. Jiráček. Rezek. Horváth. Přichází centr do 16. Střela z první. Hned jeho první střela končí v síti. No a evidentně to zkouší znovu. Bohužel pro ně o balon přišli. Jednoznačně se teď tlačí mnohem více dopředu. Chtějí-li dnes pomýšlet minimálně na remízu, musí dostat soupeře pod tlak. Po chybě přicházejí o míč. Polák. Rezek. Dostal se do skvělé příležitosti. Velmi neohroženě šel do souboje s útočníkem a vyplatilo se to. Byl tam v pravý okamžik a soustředil se jenom na míč. Rabušic. Přihrávka končí jen u obránce. Rezek, souboj s obráncem a gravitací ustál a může jít dál. Teď jde o to, jestli sudí zvolí domluvu nebo rovnou sáhne pro kartu. Žlutá karta. Asi se shodneme, Petře, že je oprávněná. Já s tím nemám nejmenší problém, byl to opravdu ošklivý zákrok, tohle si už nesmí po druhé dovolit. Tohoto týmu proběhne hned dvojnásobná změna. Tato přihrávka nenajde cíl. Nadějný míč do 16. Centr jde do míst, kde je obránce. Míč převzal soupeř. Přesná přihrávka. Bude centrovat. A jako první tady bude obránce. Dostává se do příležitosti. Myslím, že v situaci, v jaké byl, si poradil dobře. Trenér se pokouší o změnu, běží už druhý poločas a jeho tým prohrává. Změna taktiky je určitě dobrým rozhodnutím. Horváth. Jeho mizerné výkony z poslední doby vyvolávají, ať si rozhodčí říká, co chce, tohle offside nebyl a tím pádem byli připraveni o jasnou příležitost. Jeho přihrávky jsou dnes velice nepřesné. Ani taková vzdálenost vůči nohy pro něj není problém. To chce střelu. Vrhl se mu pod nohy. Riedel. Dostálek. Tenhle míč spoluhráče nenajde. Jiráček. Jde sám. Vystřel. To je míč golmana. To ani není zákrok, to je prostě povinnost a práce pro golmana. Souboj s obráncem vyzněl jasně v jeho prospěch. Jiráček. Šance hlavou. Jak vidno, míč proletěl nad brankou. Vynikající příležitost. Rada. Přihrávka neprošla přes bránícího hráče. On dostává prostor. Přece jen střela. A je tu další gól v jejich síti. Rozdíl ve skóre je opravdu značný. Dalším gólem posílají soupeře možná definitivně do kolen. Ano, taková inkasovaná branka nalomí sebevědomí úplně každému. Na svého dnešního soupeře ostatní minuty neměli. Odcentroval poměrně přesně. Snadná práce pro obranu. Přišli o míč. Slušná přihrávka. Obtížno prokázal výborný postřeh a skokem zabránil střele v cestě do branky. Kolář.
Rezek. Dobrý zákrok, ale míč pod kontrolou nemají. Tak tohle udělal šikovně. Poradil si sebevědomě a míč chytil. Skutečně to bylo offside, mně se zdalo být všechno v pořádku. Horvát. Přihrávka se stala kořistí bránícího hráče. Faul, po kterém následuje volný přímý kop. Bleskově rozehraný volný přímý kop. A to byla poslední akce, je konec. Závěrečný hvizd rozhodčího.